Hello everybody, krásný dobrý večer, dámy a pánové, ladies and gentlemen, vítejte u nás na Twitchi, jak se dneska všichni máte, vítejte zpátky. Čau Hadře, čau Mykopsi, čau Viktore, čau všichni, jak se máte, máte se fajn? Welcome. Vím, že se vám dneska líbí hudební podkres. Pod co? Podkres? Ano, to se říká podkres. Říká? Mhm. A nevymyslel jsi to? Ne. Ne? Ne. Ne? Ne. Určitě? Určitě. Tak jo. Štelink, drobný štelink. Čo Petře? Vítejte na streamu, máte se fajn? A za to neplivej. Pojď mi hop. Čau Bambo, jak se máš? Ježiš, vítej na streamu, tak welcome. Tak ty jsi za toho zařval. Neřvat, neplivat. Já jsem opatrný. Mike se v práci. Někteří lidé pracují. Nestartuje se tady? Ale já si myslím, že to začíná úplně jako takhle. Že tam... Dobre, já se to musím přečíst. Budeš to číst ty. Jo, to budu to číst, jo. Tak, já se tady připnu takhle to. Klopníka obecného. Tak, a zkusíme se na sebe přepnout. Pokud tam došáhnu. Já tam nevidím. Tak se rozsvěť. Na to pojede. OBSko má zase svoje dny. Oh, hello. Musíme vidět. Je odzoomovaná kamera, tak já ji malinko přitáhnu, protože... Či budu vidět nohy? Tvoje? It's fine. Oh god. Debilní kamera se furt odzoomuje, když ji vypnete. Ahoj. Běží to dobře? Ale vypadá to docela dobře. Co vidět moje nohy? A moje koleno. Jenom jedno, ale. Já to ještě tak můžu ještě přindat. Ale myslím, že to je v pohodě. Já věřím, že je to v pohodě. Ladil jsi audio? Jak? Měl jsem ladit audio, něco je špatně. Něco je určitě špatně, když tohle Whisper píše. Určitě. Někde byl by slyšet. 100%. Já jsem slyšet dobře, ale bych řekl teda. No ty jsi slyšet dobře. Ale já do toho hodně funím, takže si to blíž dávat nebudu. OK. Takže mám začít, jo. Takže Hotel Tycoon. Trošku víc bas. Oho. Že jo, že to basuje. Jo, počkej, ta hudba. Už vím, tak sorry. No co? Jste to měli dneska trochu přibůstěný, jo. Já jsem totiž zapnul. Je tohle, no. Hele. Tak proto mi to tak dní. Jsi tak. Říkal, tyjo, to je nějaká divná písnička. Už by to mělo být v pohodě. Tak, už je to v pohodě. Rybasy. Proč jsi to měl zapnutý? No já jsem to měl na ty sluchátka, že já jsem to měl odposlech kvůli Ohňostroj Music. Mm-hmm. Tak to ano. Proto si to bás pustíš? Jo, já se to bás boostím, by to bylo pořádně větší. Že ani nevím, že tohle to jde? Na čem? No, to nemají všechny, ale notebooky. Ale... Já nemám jenom notebook. No, tam bych to asi, u toho staršího počítače bych to asi ani nečekal. Tam spíš bude, tam je ten Realtek, tam by mohl být ten ovládací panílek. Dobře, nebudeme to zdržovat. Předtím to bylo v pohodě, to krásně dunělo, že jo? Jako já to můžu ještě malinko přidat. Předtím to znělo líp. Všichni jsou z toho úplně unešený. Mistře, tak otoč ten čudlík na básy. Básy. Tak jim to zase trochu přidám. Pojď, já vám to přidám.
máme na tu techniku. Hele, naskočil ten dice? Dobrá, naskočil. Jo, je tam, ale pozor. Ty jsou napsaný dvě kostky, kam se strčil tu druhou? No, ta druhá není, ta druhá je tady. Na co jsi ji použil? Já nevím, kam zmizela. Někam jsme ji ztratili. Oh, myslíš, že to bude to, co potřebujeme? Já myslím, že jo, ne. Yes, agree, samozřejmě. Close window. Já doufám, že to... Oh, gar. Tak to... To je asi něco úplně jiného. Ale tady se dá taky kotočit, hele. Ale to je něco úplně jiného. Ale dá se tam házet kostkou. Já bych to vzal, hele, já bych to vzal. Tak vy byste to chtěli pobůstit, jo, chlapci. Tak já to přidám. Oh, Jesus. Ježiši. Jsem se lepo. Ale prostě to je kráma, no. Já to malinko uberu, ale. Dáme tam tak. No. Už to bude? Tohle je lepší. Trochu jsem to enhancnul. Tak snad dobrý. Jeee. Oh, dobrý. Hustý. Paráda. Tak jo, super. Tak to je vyřešený asi. Tak. Jak dlouho to vydrží na tu baterku? Mám to, mám ti to? Mám powerbanku. Ještě 18%. Takže. Mě to běžně neskáče po boku. Takže. Čím začít? Počkej. Jo, tady. Cíl hry. Vyhráváš, pokud jsi posledním hráčem, který zůstal ve hře. To znamená, že všichni ostatní hráči zbankrotovali. Jsou tady různý hotely. Máme tady celkem 8 hotelů. Arktika, Rainy, Dragon Gate, Zebra Lodge, Reef Resort, Uptown Towers, Coconut Beach Club, nebo AI Valid. Což nevím, co přesně je teda, ale... Jak to je? AI. Ne. Jo, to bude ono. Valid? Valid. Valid. příprava. Postav hangár a řídící věž na jejich místa na desce. Ano. Pojď. Ne. Jo. No. Nic jiného tady okay. Nevypadá jako... hangár. Věž. Tak, ok, very nice. Takže dál. Mně se otáčí ten mikrofon. Zůstaň tady, nikam nechoď. Tak mu poruč. Tak. Stůj. Tady. hotelové budovy, rekreační zařízení, hotelové vstupy a nabývající listiny polož vedle hrací desky. Nabývající listiny jsou ty malinkatý papírky čtverkový. To jsou nabývací listiny. Který? Tyhle? Mhm, jo, to jsou nabývací listiny. Ke každému rezortu. Ty vypadají takto, můžete se pokochat, jo, to jsou nabývací listiny. To jsou nabývací listiny, doufám, že se vám líbí dnešní setup, máme to propracovanější než minule. Sorry, já z toho mám radost. Ahoj Ravko, čau, zdravím tě, vítej na streamu, jak se máme, zdraví tě Ravko. Ahoj Ravko. Tak já tady úplně výrobník mlhy teda teď nepotřebuju, no. Takže. K čemu? Zvolte hráče, který bude bankéřem. A... OK. Bude také opravovat nabývací... opatrovat nabývací listiny. Chceš to podat? Umíš tip s penězma, ale... Já rozhazuju moc. Bankéř každému hráči rozdá 12 000 dolarů. 12 000 dolarů. Takže 12 000 dolarů. 12 000. 12 000 dolarů. To je hodně. Chceš to rozměnit? Ne, to si řekneš fakt jedno. Jo, už se to tady třídí, přátelé. Tak,
Já se tady šoupnu, koho jsem přeskočil, když tak mě prosím vás označujte Cityman Life nebo City, myslím. Cítio. Nebo Cítio. No to asi ne. Já to mám totiž to, ten klasický čo. To všechno? Dobře. No, co jiného chceš? Jo, pozor. Pozor. Jedna bankovka v hodnotě 5000. To si mohl říct ale dřív. Já jsem myslel, že to pokračuje tady. No, tak to řekuji. 5000, 5 bankovek v hodnotě je tisícovky. Jedna pětitisícovka. No. Potom 5000. 5000 a 3 bankovky v hodnotě 500. Počkám. A dál? 3 bankovky v hodnotě 500 dolarů. Ty mám. A 4 bankovky v hodnotě 100 dolarů. A dál? A 2 bankovky v hodnotě 50 dolarů. Jo, dick bro. No problem, bro. Okay, that's right. Where is my... Já ti to zkontroluj. Jak to? Jestli máš přesně kolik potřebuješ. 50. Jo, mám ne. Já ti věřím. Já ti věřím. Davide. Já se tady nemůžu moc rovnat, já jsem neviděn potom na kameře. Když tam nevejdu. Jedna pětitisícovka, 5000. Ok, it's fine. To se hraje na sociální úřad? Jo, jo. Tak. Dobrý. Dobrý. No a teď už jako rovnou můžeme přeskočit tady na... Jak hra probíhá. Takže, tady máme start, začínáme tady, teda, správně, s tím, že... Jdu tady možná přečtu tohleto. Jak se stát magnátem v 6 krocích? Jestli chceš vydělat balík, musíš. Za prvý, stát se vlastníkem pozemku. Za druhé, získat stavební povolení. Za třetí, koupit si první hotelovou budovu. Za čtvrté, koupit si hotelové vstupy, to jsou ty... schody. Pětka, koupit si ještě více hotelových vstupů. Za šesté, investovat do dalších pozemků. Nečekané. David. Kapa Fiat. Jo, takže, když seš na řadě, hoď normální kostkou s čísly od 1 do 6. Roll dice. Ja, wunderbar. A posuň se o tolik políček, kolik kostka ukáže. Takže asi můžeme začít. Kdo začne? Ty? Ty? Tak jo. Protože víš, co se má dělat. Touch my button. To neříkej. Tři. Jo. Bože. Ani 10. Takže mi padla 3. To znamená, že posun se o tolik políček, kolik kostka ukáže. Na stejném políčku nemohou být 2 letadla. Když se dostaneš na políčko, na kterém už stojí letadlo jiného hráče, posun se dopředu na další prázdné políčko. Aha, důležité, když hodíš 6, můžeš házet znovu a postupovat, dokud hod neskončí normálně. Včetně platby nájemného, když je třeba. Pak podle toho, na jakém políčku stojíš, můžeš nebo musíš, to záleží na políčku, udělat to, co políčko přikazuje. Když chceš skončit, musíš zaplatit účet za hotel, ve kterém si bydlela. Pokud jsi na políčku, které obsahuje hotelový vstup, patřící proti hráči, samozřejmě. Takže prostě, když jsou tam ty vstupy, tak mu jako fakt jako cáluješ. Prostě. Takže v tomto případě já bych jako, já nevím, počítáme tohleto jako základní políčko, nebo já myslím, že se totiž přeskakuje, víš, jako tady.
bych řekl. Vím já. Když si hráč vybere letadlo, postaví ho na poličko start. Začíná nejmladší hráč a hra pokračuje ve směru hodinových ručiče. Ne, dobrý, v pohodě, to nebudeme dělat. To ne... Ne, to nebudeme dělat. Je to přeskakovací políčko? Já nevím, tam je prostě šipka. Ale asi se to bude jako fakt start. Takže 1, 2, 3. Mám tam balík peněz. Co pak to asi znamená? Nákupní políčko. Skočil jsem na nákupní políčko. To znamená, můžeš si koupit nabývací listinu k pozemku. Hier. Und. V jednom kole můžeš udělat jen jeden nákup. Požádej bankéře, aby ti ukázal nabývací listinu. Takže Reef Resort. Ty by máš... Ježiš, tak si to najdu. Reef Resort. Kde je Reef Resort? Jak vypadá Reef Resort? Ono to má obojí stranu. Ono to má obojí stranu. Mám Reef Resort. Tohle je Reef Resort, ve kterém se nacházíme aktuálně. Hier. Tady? To? Jo, počkej, co? Jo, tak ty mi můžeš ukázat Reef Resort a můžeš mi ukázat i to druhý, podle mě. Pokud to není zablokovaný z jedné strany. Co je to druhý, tenhle ten Čangaj? Dragunky. Jak nějakou poeziu, já nemůžu do toho hřvát. Dragon Gate. Jo, to jsou tyhle ty pěkný baráky. No, zahoď to. Tady. Tak. A dál. A dál. No. A já teď jako můžu teda jako si říct, hele, půjdu do toho a možná do toho co, nepůjdu. Hele, ty jsi to rozložila stejně, jak si to chci rozložit já, co se opičí? No, a já můžu a nemusím, ne? Pokud se rozhodneš si ho koupit, zaplať cenu pozemku do banku a nech si nabývací listinu. Teď můžeš na tomto pozemku stavit části hotelu od dalšího kola. Ne, vypadává to tobě. Ne? Já si myslím, že to dělají ty vlasy. Yeah. Ty jsi v pohodě, ale. Když to držíš v ruce. To mám jako ostříhat? Ne. To by bylo špatně. Moc se to nelupej. Počkej, to se tady. To chce jenom trošičku. Dobrý. To bude v pohodě. Možná. Že vždycky položíš ruku, když přestaneš mluvit. Počkej, co se za to platí? Dalšího kola, jo. Hele, tak jo, tak já to asi koupím. A koupím si ten Reef Resort here. Dnes koupím Reef Resort. Čau, Lurku, zdravím tě ostříhat a do hola. Chceš do držky? Žádný takový. A co z toho tady jako chceš platit? Tady je takových čísel. Já chci Amazonku. Tak, modi si můžu vybrat a zapnout anketu. Něco normálního, prosím. Tak, Reef Resort. No, a teď je tady, za kolik ten Reef Resort je pořizovací cena. A pořizovací cena Reef Resortu je... Jo, to je cena za pozemek. Cena za pozemek a tohle cena odkupu. Co to znamená? Jakože to můžu odkoupit? Jo, že to od tebe může někdo odkoupit, překvapivě. No, ale to je 500 a 250, to je málo. To je zajímavý. Tak jo, takže já musím plesknout 500. Takže já jsem si to teď koupil, to znamená, že pokud některý z přilehlých pozemků vlastní jiný hráč, ale ještě na něm nic není postaveno, může si pozemek od tohoto hráče koupit a nemůže tě zastavit. Musíš mu zaplatit cenu za odkup.
Takže ty zaplatíš mě. Ne tu banku. Mně. Pokud to budu chtít koupit. Ano. Která je napsána na nabývací listině. Hráči musí pozemek prodat. Hezké. Já musím, jo. Ano. Já nechci. Já nechci. Tak. Jak no? Se pozná konec té zóny podle téhle čáry? Asi jo. Jako život. Jo, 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 jo. Jo. Až. Mhm. Jo. Ano. Mráčky, vítáme. Tak jdu. No, tak a teď, myslíš si, že jako můžu ještě pokračovat? Já nevím, co jiného chceš dělat, co můžeš dělat? Co se stane, když hodíš speciální kostkou? Pořadí, v jakém musí stavět, je pevně dané. Ve napsané na nabývací listě musí se počet dodržovat. Já zabanuju. Tady chce někdo přijít o svoji roli. O svoji bratku. No, nebo. Jo, takhle. Jo, ale já ještě nestavím, to je až to. No dobrý, tak asi hraješ ty. Protože když vlezeme na budovatelský obláček, což je tenhle ten, to jsou tyhle ty obláčky, tak musíme házet touhletou kostkou, která nám říká, jestli budeme stavět, jestli budeme zadarmo, jestli to dostaneme. Jako na tyhle ty oranžový? No. A co tyhle? Tohle to je stav zadarmo, to dostaneš úplně zadara. Můžeš stavět úplně zadara a nemusíš investovat. A tohle je na koupování, ale no, můžeš, ale nemusíš. Můžeš a nemusíš a to. Tak to. No, tak jo. Takže dobrý, takže asi hraješ ty. Hangár a peníze z banku. Pokaždé, když překročíš červenou čáru. Hír. Tak máš výplatu. Dostaneš z banku 2000. Výplata. Výplata. Takže to je stejný jako... Jako tu jinou hru, co jsem kdy hrála. Jedinou asi. Takže jo, takže dobrý no, takže asi hraješ ty teď, bych řekl. Pět. Takže i tenhle to políčko je jako jedno. Já bych to vzal jako jedno, no. 3, 4, 5. Tak, buď můžeš kupovat nebo nemusíš, no. Nechci. Takže hraješ teď. Nechceš? Ne. Ale... Jo, já jsem si ten resort koupil, takže bych měl dostat asi ten Reef Resort papírek na překrytí. Aspoň myslím. Ten je tamhle. Nebo ne? Ne? Počkej. Jo, já musím mít jenom tohle, viď? Jenom tohle, nic jiného nedostaneš. To jo, musíš aha, zaplatit. Tak to se musím zaplatit. OK. To jsou vyděrači. To je strašný. To se musím zaplatit, ten pozemeček. Mají smůlu. Takže koho zabanujeme? Takže Davida. Jo, takže Davea. Dobrý. A 40 bytů. Já si můžu udělat drdolový, jde to na stejno. Ne. Ne. I když to není jako v pohodě. Ale... Takže hraješ ty. Dobře, tak jo, tak jo, teď hraju já. Takže dice. 6. Takže můžeš házet ještě jednou. Jo. Takže 6. 6 a 4. 10. A tak letíme, no. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A můžu kupovat a dostal jsem 2 litry. Jak krásné. Money. Money. Ztrácíte little money, my leash. Čau, Petře. Tak jo. Kolik stojí ten Uptown Towers? Já nechci Arktiku, já chci tady to. To je pořád celé hezky. 2500. 2500, jo. 2500. 2500. Dobře. A ta Arktika? 2500. Tak asi nic.
Teď investovat ještě nebudu. Chvíle. Takže hraju? Takže hraješ. Takže Sonal hází jedničku. Beep. A posouvá se a může buildovat jenom, že... jenže ty nemáš to, ne? Ty nemáš žádný pozemek ještě. Ano, možná, no vlastně nemám, jak co házet. No, i když vlastně, počkej, co se stane, když hodíš speciální kostkou, blablabla. Bla, bla. Ne, počkej, já se to tady přečtu radši, jo. Bych nakrcal. Stavební povolení. Když dojdeš na jedno z těchto políček a máš alespoň jednu nabývací listinu, můžeš zkusit získat stavební povolení. Předtím, než hodíš speciální kostkou, musíš uvést, jakou budovu bys chtěl postavit a na jakém pozemku. Nemusíš stát u pozemku, na kterém chceš stavět. Jestliže máš dost peněz, můžeš zažádat o stavební povolení pro několik budov na stejném pozemku s jedním povolením. S jedním povolením ale nemůžeš stavět na různých pozemcích. Takže hraješ. Takže hraju. Takže. Dobře. Pětka. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět. Tak pozor, nalítnul jsem na nové políčko. Vstup zadarmo. Když se dostaneš na jedno z těchto políček, přidej hotelový vstup na jeden z pozemků, na kterém již máš alespoň jednu budovu. Takže nemáš. Takže nemám, takže je to asi vyřešený. Takže hraju. Takže hraješ ty? Bip. Takže tři. Sanal hází tři. Jako já chci tu Arktiku, ale nejsem vedle ní. Musím být bezprostředně vedle ní. To se podíváme. Nebo musím být ve vzdálenosti nějakých tří políček. Když dojdeš na políčko, na které vidíš na obrázku, můžeš si koupit buď nabývací listinu, jasně, všechny pozemky s políčkem nesousedí, protože jo. Všechny ostatní pozemky s políčkem nesousedí a proto si je nemůžeš teď koupit. Takže musím počkat, pokud se k tomu dostanu. Musíš to, no. Tak, dobře. Takže já? Počkej. Sanle se rozmýšlí, jestli to koupí. Jestli koupí Uptown Ridge Towers nebo Arktiku. Ban? No, dobrý, já se to ještě promyslím. Takže si koupím to Rain. Tak si koupím. Jo, ty jsi tady vlastně, ne? Tak sorry, já jsem říkal Arktiku, ale Sana má ten Rain. Já si chci koupit Arktiku, ale můžu si koupit ten Rain. Sorry. Takže si ho koupím. Tak jo, dobře no. Tak jo, Sana si kupuje ten prostřední hezký pozemeček. Taky mám výplatu. Takže vlastně tam dám jenom 500. Páč jsem překročila tu část. Jo, jasný. Mhm. Okay. Dobrá. Dobře, tak to vchází. Takže, rolujeme a číslo padá na trojku. Takže trojka. Raz, dva, tři, tak. A teď, přátelé, přichází. Jaká je odkupovka toho tvýho Rainu? 1250. Ale furt zase bychom to jako sehnali docela za levno, no, kdybychom... No, tak já nevím, no. A kolik je tady to, ten IEUE? Eivile? Eivile? Tak to je docela dobrý. Já to vemu. Alvalid. Já to vemu. Jo? Mhm. Jo, já to koupím. 1500. Takže. Siddle D&D. Já, Wunderbar. Nabývačka. Tak, já jsem bohatý. Takže jdu? Takže jdeš. Já jsem milionár. Roz. A ten Arktik chci taky. Arktika. Mhm. Že 2,5 tisíce. Ano. Ty jsi zrozila.
beru ty, který mají nejvíc z těch věcí. Pokud byste chtěli něco sanat, tak mě označte, jí to přečtu. Pač já tam nevidím. Pač ona tam nevidí. Tak hraj. Tak jo, dobře. Ono ti to má rádu asi. Zase deset? To je nějaký divný. Co je ta žlutá čára? A proč je poškrabaná? To si hned přečtu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Ale já myslím, že se tady přeskakuje to políčko. Tak se podívej. Tady to není napsaný. Já to tady nevidím. Víš to tam někde? Já to tady nevidím. Já se právě myslím, no protože, ne, to musí přeskakovat. Sana, to musí přeskakovat, protože vždycky tam musí být nějaký akční políčko. No tak to přeskoč. Takže já musím být tady, takže já jsem na buildu. Já jsem na buildu a teď jsem proskočil tou, co to bylo, tohleto. Počkej. Je to tady vůbec? Jak se tomu nadává? Políčko? No... Já to mám po slovensky, takže nevím. Já jenom hledám, kde je toto? Kde ten tower tady ten? Bankrota držba... Příprava... Jsem profesionálně. Hangár a peníze z banku, řídící věž a nákup hotelových vstupů. Řídící věž, tak to bude asi tohle. Když překročíš žlutou čáru vedle řídící věže, můžeš si koupit hotelový vstup pro každý pozemek, na kterém si postavila alespoň jednu budovu. Na každém pozemku můžeš přidávat tolik vstupů, kolik chceš, ale musíš dodržet toto pravidlo. V každém kole jen jeden vstup na jeden pozemek. Zaplať cenu vstupu, která je uvedena na bývací listině do banku a postav vstup na kraj polička vedle tvého hotelu. Samozřejmě. No takže to je v pohodě, takže já teď nemám vlastně nic ještě. Takže pokud to... jsou ve hře jenom dva hráči, tak nedostávají peníze z banku. Z banky. Jako fakt, jo. Je to tam napsaný na poslední stránce. Takže ti to vrátíme? Ne. Jako? No jak chceš hrát, když jsme jenom dva. No ale musím ti to vrátit, když nedostáváme. Když zůstanou ve hře jenom dva hráči. Jo, takhle. No ale My jsme jenom dva. No tak asi musíme hrát bez toho. Ne. Ne? Ne. Tak ne. Se nikam nedostaneme. Tak ne, dobře. Samuel ví, že ze Slovenska, že slovenská pravidla jsou lepší. No. Já myslím, že jsou úplně stejný. dobře, takže jo, takže já jsem teď na poličku buildovacím. A můžu si něco stavět v tom Chinggis Khanu? Jo, já nemám ten Chinggis Khan, ale... Nemáš. No počkej, ale buildovací poličku může stavět kdekoliv. Já nevím. Jo, buildovací poličku může stavět kdekoliv, takže... Vysouvám svůj Reef Resort. Čte se to jako reef, jo? Jako beef, tak to musíš hodit speciálnou kostku. Ano, ty budu házit speciálnou kostku. Tutok. Tak a schválně, co nám teda slítne, no? Nemusíš stát tady pozemku, na kterou chceš stavět, ale musíš předtím říct, co chceš postavit, háčko. Ale. Chci postavit jeden hotel. Počkej. Chci postavit tu skleněnou blbost. Tuhle. No. To je daleko. Za 1800. Až to zadarmo, takže... Mám to zadarmo? Máš háčko. Aha. Můžeš postavit budovu nebo budovy, které si uvedl zadarmo. Postav budovu na svůj... Dobře. Dobře. Takhle se to dělá, přátelé. Takže házím? No, že házíš. Píp. Tak šest. Pojď. Šestka. Aha. Pětka. Chci ho dělat víc jak já? Počkej, jsem si vzpomněl, když jsi to hrál s chatem. To je ta špesl...
špesl. Špesl? Special věc na kosku, jo. Mhm. Musíš teda si něco kouknout. Co teda asi budeš stavět a jestli teda budeš stavět. Cože ty máš? Ty máš tady to veď? Mám tyhle dvě. Jo, ty máš i tu Arktiku vlastně. Mm. Shoot. To snad přilepím vteřině. Počkej, a jaká je pointa stavění těchto věcí? No, prostě tam je napsaný, kolik potom z druhé strany je napsaný, víš, kolik ten dotyčnej bude potom platit, víš, za ty vstupy. Jo, tady se ti zvedají hvězdičky za ten hotel. No. A tyhle ty čísla nahoře? To je kostka a to se potom... Takže když na to políčko někdo skočí, na to políčko někdo skočí, tak se hodí kostkou? V jakém pořadí stavět? V pořadí, v jakém musí stavět, je pevně dané. Vepsané na nabývací listině a musí pečlivě dodržovat. Jo, takže musí začít... No, jasně. Jo. Takže musí začít tím prvním bodem, což je vlastně tady to, takže musí začít iglem v tomhletom případě. To by bylo za 3600 a nebo 3300 za tu pyramidu. A každá další věc tady stojí prostě no. Jeden baráček. No. A tady je to to samý. S tím, že je tady potom tady napsaný, jestli budeš stavět, teda nebo nebudeš stavět, ale... Když postavíš všechny budovy v hotelu, můžeš v jakémkoliv z dalších kol přidávat rekreační zařízení. Nepotřebuješ stavební povolení. Aha, rekreační zařízení. No, ale nechápu, nepochopil jsem... Když dojdeš na jedno z těchto poliček, máš alespoň jednu nabývací listinu, můžeš zkusit získat stavební povolení. Předtím, než hodíš speciální kostku, musíš uvést, jakou budovu bys chtěl postavit a na jakém pozemku. Nemusíš stát u pozemku, na kterém chceš stavět. Jestliže máš dost peněz, můžeš zažádat o stavební povolení pro několik budov na stejném pozemku s jedním povolením. Fajn, tak já si postavím tu skleněnou pyramidu. Jsem povolení, ale můžeš stavit na různých pozemcích. Okay. Skleněná pyramida. O. No, to mám, tak to mám zdarma. Damn it. To si mohla vzít víc. Damn it. Damn it. Sakra. Dobře, no, tak jo. Takže letí kostka. Dvě. Raz, dva. Takže build. Co chceš postavit? Já chci postavit... rád bych postavil... Já mám ten tady. Takže... Co stojí? No. Hele, já asi postavím to... Já postavím za 250 ten kolem toho, ten... Papírek? Tak házuj. Neříkali to, že se to může stavit zadarmo? To je to rekreační zařízení, ne? Ne, jenom pokud hodí háčko. Aha, tak? Jo, tady je to napsané. Když postavíš všechny budovy v hotelu, aha, už to chápu. Ale tam jiná budova? Mhm, dvojka. Dvojnásobek, smůla. Tak vycho, debile. dvojnásobek, to ne, 200, ty vole, ještě, že to bylo tohle. Ještě, že to bylo tohle. Ježiši, ty si můžeš představit, že bych koupil něco dražšího, třeba tady ten, za těch 2400, to bych se prohnul. Ty bys koupil tohle a spadla ti ta dvojka. Oh, Jesus. Dvojnásobek nákladů, které jsou uvedené na bývací listině. Když dostaneš povolení, musíš stavit, i když na to potřebuješ získat další peníze. Viz dražba na straně 4. Když zaplatíš potřebnou částku, postav budovu a budovy na svůj pozemek. Hodíš mi tam ten resort? Let's play Minecraft. Ano.
Dankeschön. Přijde, že ty to zaplatíš a ještě to postaví. No. Je to správně, ne? Je, to je hezký. To je krásný. Vypadá to moc hezky. Líbí se mi to. Nevím, jestli si hru můžete stále tuhletu hru koupit na Deskolandu, ale předpokládalo bych, že asi ano. Minimálně si ji tam objednat. Takže házím? Deskolandy.cz. Nevidíš. Logo, není tam. Není, no. Není Woodlander, není logo, ale logo je pod streamem, takže to může klepnout. To já stavím zdarma. Můžeš přidat jednu budovu na pozemu, který vlastníš zadarmo. Ej. Jako fakt, jo? Ej. Ne. Ne. Hele. Ten, to žlutá čára, ty jsi překročil a vůbec jsi nezjistil, co to znamená. Zjistil? Jo. No. A udělal jsi, co to chtělo? No, ale já jsem neměl hotelový vstup. Jo. Ještě. No, tak já si, jelikož stavím zdarma, tak si postavím iglu. Co se to všichni hrajou líp, jak já. No. Takže? Hazíš. Dobře. Každému pozemku můžeš mať toliko vstupu, kolko chceš. 4. V každém kole není jeden vstup na jeden pozemu. 4. 4. Raz, dva, tři, 4. Dáš mi prachy? No. Oh, děkuji. Tak. Takže. Tebe odkoupit nemůžu, že jo? Ne. A já bych tě mohla odkoupit. Ale nemůžu. Fakt už jsem mimo to. Ty bys musela koupit tady to, ale... No. Bobovej se. Já nemůžu, nejsem na tom políčku. Dobrý, tak jo, takže asi hraješ ty, protože se prakticky nic neděje, bych řekl. Pip. Pip, pip, pop. 6. 4. 6, 3, 4, 5, 6. 7? Nebo 8? 7, 8, 9, 10. Musíš překročit, no, musíš přeskočit, no. Víte, že mám budovací... Tento. Máš budovací tento. Jo, taky si dám ty kravinky schodiska. Dej si schodiska. Na každý hotelový vstup pro každý pozemok, na kterým je aspoň jedna budova. Jako fakt, ne? Jo. Každá budova jeden vstupák? Je to tak? No, jenom jeden na každý ten. Mhm. Za každý pozemek. No. A můžu stavět, to fakt počkej, to nestojí prachy? Nekecej. No tak si to přečti, já to mám slovenský. Protože tady je stovka. Když na to stoupneš, tak mi dáš stovku. Fakt? Jo, na to políčko. Nezaplatíš za to, že ti udělali schody? Ne? Tady je to tam napsaný, přečti si to v tom projektě. Jo, já ti věřím. OK, it's fine. Takže já můžu házet kostkou. Co bych chtěla postavit? Já bych postavila barák u té pyramidy. Jeden baráček. Zelená. 2200. Jup. Ten. Mám toho postavenýho víc než ty. Zase byl běhá zem asi. Asi jo. Takže pozor. 4. Saka. Raz, ten je můj. 2, 3, 4. Ten je můj, tohle. Ty máš živý. Bože, je, sorry. Sakra.
Kdy jsi byla tady? Raz, dva, tři, čtyři. Tuhle to bylo těsný. Mm-hmm. Takže rád bych budoval. A budoval bych tady. Asi preferenčně. Já se podívám. Mm-hmm. No. Pač tady už nic nevybuduju. Ale můžu budovat vstupné. Jak budovat vstup? Můžu ne, vstupák. Ne. Ne. Ten dostáváš při tom hangaru? Jenom když proletíme tím hangárem, jo? Jo, anebo pokud šlápneš na tohle. Jo, ok, dobře, tak jo, takže musím budovat. Ok, takže já si dám... No jo, tak to první budovu, no, za 2400. Hodíme kostičkou a uvidíme, jestli se nám to podaří. Možná se nám to taky nepodaří, jo. Možná. Zase. Hazí to tam. No tak zase dvojnásobek. Dva tisíce kolik? O. 4800. Tak já ti dám 200 zpátky. Až mi 200 zpátky, prosím. Čau. Jo, počkej, ty už si dostal. To je brutální. To je brutální, to tok. Já jsem právě prohrál. Tak. Banáček mi hoď. Který? Já nevím, jak vypadá. Jak to vypadá asi jako ten velký. O, to odrklo. Ještě, že tam není nic na rozpání. Ten je hezký. Takže jsi hodila pětku. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Chci něco stavit? Koupila bych to Uptown Towers. Koupila bych. Kolik to stojí? Doufám, že hodně. Řekl bych, že to bude nějaký 2 litry. Jo, 2500. 2500, holy shit! Mám jenom 5000. Že se vrátit. A ještě má výplatu. Páč jsem to překročil. Hoho. Hoho. Jej, jsem bohatší o jeden pozemek. O jeden pozemek? Teď ty. Jo, teď házíš ty. Tak jo, dobře. Takže házíme kostkou. A padá nám číslo 5. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Chceš něco koupit? Ach, jo. Já trochu jako prodělávám, no. Docela dost. Ale investice je prostě to... Koukni mi na ten kokonat tady. Kokonut klub? No. Já se podívám, kolik to stojí. Jo. No. 2500, no, za pozemeček. Nejo? Nejo. Nejo. To je hodně drahá blbovinka. 3500 jenom za základní barák, jo. Přitom je to takový... No. No nic, tak já jdu do toho, zkusím to prostě, no. 2000. 5. Raz, dva. Já bych ti to dal v drobnej, klidně, ale... No, tak jo. 500. Ok, it's fine. Já to strašně chudím. Coconut song? Ne, prosím. The coconut nut. Takže, dobrý, je to moje, to jsem rád. Takže házím? No, takže házíš. No. Roll die. Ale Matěj, čo Matěj? To je stavení zdarma? Jo. To je stavení... Oh god.
tak já se postavím. Oh Jesus. Jak jste taky? Který z nich? Jo, to je ten nejvyšší asi co. Jup. No, hezký. Je přes to vidět, ale jo, je dobrý. No. It's fine. No jako lepší to nebude. To, tak jo, tak máš všechno? No já už nic jiného dělat nemůžu. No jenom pro jistotu. Můžeš něco říct našim divákům? 6. Ahoj. 6 a 6 je 12. 12 a 4 je kolik? 16. To nebudu počítat do tebe. 16, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Je to tak? Musím. A já bych rád si teda jako plesknul někde nějaký vstupáček. Počkej, můžu u víc? Nebo jenom u jednoho? Máš dva baráčky. No. Postavený, takže jo. U těchto těch a těchto těch můžeš postavit. Okay. Tak, jaký bude moje šťastný políčko? Hele, já bych řekl, že počkej. Hele, tak to i tak skočí, tak šest. Ale můžeš si dát šest, jako vstupy, kam chceš. Jako můžeš mít dva klidně jenom u tohohle. Já vím. Hm? No, zkusíme trochu pročesat tu senel, ne? Dokud toho máme. Je to blbej nápad? Hlavně si to dávají nějak rozumně, aby se to dalo rozeznat. To se dá rozeznat. Víte to takhle, na každou stranu. To mě nedošlo. Hele, já zkusím takhle, jo? Tam nemůžeš. Jak to? Protože je to žlutá čára. Ne, můžu tady. Co? Nemůžeš, je tam žlutá čára. Nemůžeš tady. Ale ne, tady můžeš. Ne, tam nemůžeš, protože je tam žlutá čára, ne? Ne, tady je žlutá čára. Tady nemůžeš stavět. To ti jenom ukazuje, kde nemůžeš stavět, jsou tady ty. Počka, tak to je všechno, k čemu to je? Reklamovat. Počkej, jaký telefonní číslo na Discoland? Já čekala, že to bude jako zajímavější, že tam třeba nemůžeš dát. No to je jedno. Tak, dobře, takže... co tam máme ještě, ten build teď? Tak já si zkontroluji tady takhle. Co můžeš stavět? Hoď kostkou. A hodím kostkou, takže já se podívám, co tady máme. 3500. 1000, to by šlo. Tisícovečka, no a tady tohle to je úplně shit, prostě. To, tam nic nejde postavit, že? Tam je úplný prd, to je všechno, co tam jde postavit, prostě. Tam je jenom voda. Můžeš to postavit kdekoliv, ne? No, takže já začnu. No, můžu. Takže já bych tisícovku a postavím tady si tohle se postavím, tenhle malinkatý jeden, takže tisícovku hodím. No víc nemůžeš. Tak, pozor. Ty vole. Jo, je tam ještě ta pětitisícovka, jsem na ní úplně zapomněl. Mhm. Já jsem myslel, že jsem chudší. O! Tak to můžeš postavit, jej! Zelená. Povolení uděleno, zaplať do banku, dobře, já ti zaplatím teda toho litra. Co chceš postavit? Na kterou chceš postavit? Já chci postavit mini baráček jeden. Děkuji. Děkuji, tak si... UFO. Ok, special. Dobře, Takže teď. Tak, Sanel, padá jí kostička, šestka. Vyčkat, ještě jednou. Sanel, padá dvojka. V šestce, takže osm. Vstup zdarma. Oh God. Dělá co? Dává vstup zdarma. Ak se dostaneš na jedno z těchto poličkoch, pridají hotelový vstup na jeden z pozemkov. To se rýmuje. Pravko, máme tady poeta. Trošičku. Je to hotelý výstup. Získáváš nejvýšek, kterou nevím. Co?
A jeden z pozemkov... mám to tady v češtině. Já si to můžu dát kamkoliv prakticky. Kde mám barák teda postavený. Ty se dostaneš na jedno z těchto políček, přidej hotelový vstup na jeden z pozemků, na kterým již máš alespoň jednu budovu, postupuješ podle výše uvedených pravidel, ale nemusíš platit žádné peníze. Tento hotelový vstup získáš navíc k jakémukoliv dalšímu, který si mohl získat z řídící věže. OK, it's fine. It's fine. Salma má lepší slovenštinu, jak si ty. Samozřejmě, že mají všichni lepší slovenštinu, jak já, všichni mají lepší techniku, jak já. Cable management mají všichni lepší, jak já. Prčici. Tak počkej. Hraš ty. No, tři. Vstup zdarma. Tak, dáš mi ho, prosím? Když... Tak, paráda. Co nemá lepší módy než ty? Moco? Módy? Módy? Módy. Jo, tak si lupneme vstup tady k našemu skvělému rezortíku. Takhle pěkně. Tak. Něco projde. Něco projde. Za chvilku to začne být ostrý, ale... Doufám, že dostanu nějaký prachy už. Já jsem ještě nepřekročil čáru. Tak když prostě nemáte výplatu ještě, no. Můžu už stavit? Nebo, ne, to je kupování. Ne, kupování. To je kupování. Nechci, stejně nemám co. Ahoj. Nemáš. Ještě jsem tady něco postavil. Tak, házím kostkou. Tady se bude propouštět. Šestka. Zase? Šest. A jedna je sedm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Build, ale zároveň mi hoď 2 litry. Čekala, jestli zapomenu. Ne, já potom věděla. Já dobře, tady, dobře, ale čtu. Tak, a teď teda... Teď teda... Build. Dobře, já se podívám. To jsem byl já? To jsem byl já asi. Tak? Ne. Tak. Hele, mám tady... A tady na každém pozemku můžeš mít toliko vstupu, kolko chceš, ale musíš dodržovat toto pravidlo. V každém kole len jeden vstup na jeden pozemok. Jedno kolo, prostě jeden. Jeden hraje jeden. Jo, počkej, takže ono se to nesundává. Ne. Oh.